Tak krásné páteční ráno vám samozřejmě přeji i já a v rovných 8 hodin pojďme na poslední ranní zprávy. Přírodní amfiteátr na Pražském Chodově večer přivítal královnu popu Madonu. Každý, kdo si chtěl vychutnat její velkolepou show, se ale musel obrnit notnou dávkou trpělivosti. Další podrobnosti o večerní akci, ale i čtenářská videa přímo z koncertu najdete už v tuto chvíli na našem webu tn.cz. A pojďme dál. Celou noc kriminalisté v Ostravě vyslýchali podezřelé, které zatkli v souvislosti se žhářským útokem ve Vítkově. Z 12 lidí dosud nikoho nepropustili. Městský soud v Praze odročil žalobu Davida Ráta, který se domáhá omluvy u vydavatelství Ringier. To v únoru vydalo na titulní straně časopisu Reflex karikaturu, na které je středočeský hejtman připodobněn k Adolfu Hitlerovi. Vydavatelství podle Ráta nehorázně urazilo celou jeho rodinu, jejíž část zahynula v koncentračních táborech. Teď pro vás mám jednu velmi aktuální zprávu. Vyšetřování sobotní srážky malého letadla a vrtulníku nad řekami Hudson, při které zahynulo 9 lidí, se posunulo o krok kupředu. Americký federální úřad pro letectví postavil mimo službu 2 letové dispečery, kteří byli v době nehody ve službě. Podle informací deníku New York Times jeden z nich prý místo sledování provozu telefonoval a druhý vůbec nebyl na pracovišti. A pojďme dál. Americká policie možná zabránila teroristickému útoku na Bílý dům. Sdělil to mluvčí tajné služby. Žádné další detaily ale neuvedl. Legendární jazzový kytarista Les Paul zemřel ve čtvrtek ve věku 94 let v nemocnici v americkém státě New York. Tento proslulý studiový mák patřil mezi nejvlivnější postavy v dějinách elektrických nástrojů. Významně totiž ovlivnil vzhled elektrické kytary. A indiánsky neumím, tak já to řeknu česky. A další porci zpráv na Nově pro vás připravujeme na 17. hodinu a potom hlavní zpravodajství 19.30. No my vám přejeme nádherný pátek, samozřejmě i ráno a taky krásný víkend.